Přátelé, vítám vás v našem kurzu Matematika všem. Jsme v první kapitole, kterou jsme nazvali Úvod. Druhý odstavec této kapitoly jsme zasvětili množinám a logice. A ve třetím pododstavci druhého odstavce se budeme zabývat matematickými teoriemi, speciálně axiomatizovatelnými nebo axiomatickými matematickými teoriemi. Nejprve první pojem, a to je Hilbertovský klasický kalkulus. Hilbertovský klasický kalkulus, nebo také Hilbertovský kalkulus zjednodušeně, je jeden z logických kalkulů, kterými se zabývá matematická logika. Jde o kalkulus jednoznačně nejpoužívanější, je v něm formalizována celá matematika. Nazván byl po německém matematiku Davidu Hilbertovi, který podobný kalkulus poprvé zavedl. Hilbertovský kalkulus je výrokový a predikátový počet, který jsme si představili v předchozích částech odstavce druhého a pod odstavce druhého. Pro nás budou důležité zvláště tautologie, jak výrokového, tak predikátového počtu. Hilbertovský klasický kalkulus a užití množin tvoří množinový logický jazyk matematiky, který se používá pro formalizaci matematických teorií celé matematiky. Takže se jenom uveďme, co to je jazyk. V matematické logice se pojmem jazyk rozumí pevně zvolená množina symbolů, jimi se vytvářejí formule. Pojem jazyka náleží do oblasti logické syntaxe. Každý jazyk se skládá ze symbolů dvou druhů, logických, které jsou povinně prvky každého jazyka, a mimologických, které se mohou pro různé jazyky lišit. Logické symboly jazyka jsou za A symboly pro proměnné, za B symboly pro logické spojky, za C symboly pro kvantifikátory, za D pomocné symboly, například závorky. Mimologické symboly jazyka mohou být libovolné symboly různé od symbolů logických, a navzájem po dvou různé. Může jich být libovolně, někdy nekonečně mnoho. Ke každému mimologickému symbolu je zároveň přiřazen jeho druh a četnost, tedy arita, kolika ární je to symbol. Existují tři druhy mimologických symbolů. Za A symboly pro konstanty, například v teorii množin prázdná, symbol pro prázdnou množinu. Za B symboly pro funkce, tím se míní i symboly pro operace také. Zase symboly pro predikáty, u symbolu právě pro funkce a u symbolu pro predikáty je potřeba četnost nebo arita. Vytváří se matematická teorie, za A vybereme kalkulus, my budeme vybírat Hilbertovský klasický kalkulus, a za B určíme jazyk. Upozorňujeme, že Hilbertovský kalkulus není jediný možný kalkulus používaný pro formalizaci matematiky, lze používat i jiné kalkuly, například Gensenovský. Hilbertovský klasický kalkulus je považován za základní logický kalkulus celé matematiky. Vytváříme-li matematickou teorii, použijeme Hilbertovský kalkulus a postupně doplňujeme s rozšiřováním teorie symboly pro potřebné konstanty, relace včetně četnosti a zobrazení rovněž včetně četnosti. Nejprve uvedeme pojem axiom. Axiom z řeckého slova axioma, což znamená to, co se uznává. Takže axiom je tvrzení, které se a priori, to je předem, pokládá za pravdivé, tudíž se nedokazuje. A takže axiom je tvrzení, které se a priori pokládá za pravdivé, tudíž se nedokazuje. Někdy se místo termínu axiom používá slovo postulát. Slovo postulát česky znamená požadavek nebo žádost. Termín postulát je obecně širší než axiom, protože označuje výchozí předpoklad, který je v dané teorii přijímán jako pravdivý. Je jedním ze základních pojmů logiky, filozofie, přírodních věd, zejména fyziky. Pojem postulát je často užíván zejména ve fyzice, kde je v podstatě synonymem pojmu axiom, který je častější v matematice.
Další pojem hypotéza je častější v méně formálních či formalizovatelných teoretických systémů, například biologie, společenské vědy a tak dále. To je možné po určitém ověřování buď potvrdit nebo vyvrátit. Jsou-li v teorii přijaté určité vstupní postuláty, lze z nich logickou cestou odvodit další tvrzení a studovat, zda jsou pravdivá či nikoliv. Například porovnání s experimentem. Uvnitř daného systému lze studovat, zda jsou dané postuláty navzájem logicky slučitelné či konzistentní. Lze rozšíření teorie studovat či diskutovat též pravdivost samotných postulátů. Obvykle ve vědě dáváme přednost takové teorii, která je založena na menším množství navzájem nezávislých a logicky konzistentních postulátů. V matematice ovšem pojem postulát prakticky splývá s pojmem axiom. Jinými slovy, axiom je matematický postulát. Jak jsme si řekli, axiom je tvrzení, které se a priori pokládá za pravdivé, tudíž se nedokazuje. V hilbertovském kalkulu jsou implicitně dány logické axiomy. Rozlišují se dva druhy axiomů. Axiomy logické a vlastní či specifické axiomy nějaké teorie. Logické axiomy vyjadřují základní pravidla rozumového odvozování. Jsou formulované v jazyce bez mnemologických symbolů a nevztahují se k žádné konkrétní teorii. Jsou v daném systému pevně dány a přidávají se k vlastním axiomům každé teorie. Seznam logických axiomů se liší jak pro různé logické kalkuly, tak pro tentýž kalkulus u různých autorů. Jednou z nejběžnějších formulací logických axiomů pro predikátový počet, my se tím prvního řádu, my jiný ani nepoužíváme, je hilbertovský klasický kalkulus. Tento kalkulus je základním logickým kalkulem používaným v celé matematice, jak jsme uvedli. Důvodem pro používání axiomatických teorií byla vždy v historii a dodnes je snaha o co největší zpřesnění matematiky. Alternativou k axiomatické metodě je matematika založená na geometrickém či jiném názoru a intuici. V tomto pojetí jsou některá tvrzení považována za natolik intuitivně zřejmá a jasná, že je není potřeba blíže zdůvodňovat. Důkaz v takovém pojetí pak je vlastně návodem, podle něhož by si každý člověk měl být schopen na základě intuitivně zřejmých pozorování zdůvodnit platnost daného tvrzení. Toto pojetí sebou ovšem nese řadu rizik. Například tvrzení, které někomu přijde intuitivně zcela zřejmě, ještě nemusí být pravdivé. Navíc v rozrůstajících se matematických teorií je zcela nemožné, aby jiný člověk přečetl všechny existující důkazy. Matematik je tedy v tomto pojetí nucen přijímat za pravdivá i taková tvrzení, která dokázal někdo jiný, a to aniž by se byl schopen přesvědčit, že základní principy v těchto důkazech použité jsou opravdu intuitivně zřejmé. Naproti tomu axiomatická metoda stanovuje, že pouze základní tvrzení, nazývaná axiomy, lze připustit bez důkazu. Výběr axiomů je při použití axiomatické metody jediným místem celé matematické teorie, kde k důkazu tvrzení postačí názor a intuice. Kdokoliv se rozhodne uznat výběr axiomů a odvozacích pravidel v zkoumané teorii za správný, ten si již může být jistý platností každého tvrzení, které je z nich formálně odvozené. Teorie množin je příkladem matematické teorie, která se zabývá studiem množin. Množina je buď souhrn nějakých prvků, přičemž nezáleží na jejich pořadí, nebo nějaká matematická formalizace tohoto konceptu. To první chápání je takzvaná naivní teorie množin, která vede k paradoxům. Kromě ní existují axiomatické teorie množin, které přesně formují vlastnosti množin několika axiomy, a z nich, bez využití intuice či dalších předpokladů, odvozují další vlastnosti množin užitím kalkulu. Ve většině těchto teorií je možné zkonstruovat všechny běžně používané matematické objekty, to je reálná čísla, funkce, uspořádané dvojice a tak dále, jako množiny. Nejstarší používání axiomů v matematice se datuje do starověkého Řecka.
řecký matematik Euklides ve svém díle Základy sorectví Stoicheia, řídí český název je poněkud zavádějící a je třeba mu rozumět ve smyslu základní prvky, což pobídá latinskému překladu elementa starořeckého slova Stoicheia. Takže Euklides ve svém díle Základy zavedl 5 geometrických axiomů, když byl schopen logicky odhozovat všechny v té době známé geometrické pravdy. Tyto axiomy vstoupily do historie jako Euklidovy postuláty. Poslední, pátý postulát, zvaný postulát rovnoběžnosti, se dnes formuluje takto. V dané přímce a bodu, který na ní neleží, lze sestrojit právě jednu rovnoběžku, která prochází daným bodem. Základy mají výraznou deduktivní strukturu, většina závěrů je odvozená z omezené zásoby definic a axiomů, tedy postulátů. Kromě toho, že Euklidovy základy dali vzor moderní deduktivní výstavbě bědních odborů a byly řadu století učebnicí geometrie, dali také základ vzniku neeuklidovské geometrie. Jednu z nich v roce 1829 založil Nikolaj Ivanovič Lobačevský, když se snažil dokázat platný Euklidův postulát týkající se rovnoběžek. Matematické teorie tedy lze založit na soustavách specifických nebo vlastních axiomů. Od nich požadujeme, aby byly vnitřně bezesporné a nezávislé. To znamená, aby daná skupina axiomů neobsahovala dva vzájemně si protiřečící axiomy a současně, aby nebylo možné odvodit některý z axiomů z axiomů ostatních. Tuto metodu vytváření matematických teorií označujeme jako axiomatickou, a takto vytvořenou teorii za teorii formální. Po prokazování tvrzení ve formálních teoriích slouží tzv. Formální důkaz. Významným rozdílem proti jiným naučným disciplinám je používání důkazů v matematice. Například fyzik odvozuje fyzikální zákony z jiných fyzikálních zákonů, ale na závěrečné potvrzení fyzikálního zákona obvykle zkoumá souhlas tohoto zákona s experimentem. Matematik může někdy používat pozorování, například může změřit vnitřní úhly mnoha rovných trojúhelníků a dojít k závěru, že součet všech vnitřních úhlů v trojúhelníku je pi. Tento fakt připustí jako matematický zákon pouze tehdy, jestliže takové sdělení bude dokázáno. Prvotní zákony jsou axiomy, nemohou být dokázány, protože neexistují zákony, ze kterých by mohly být dokázány. Ostatní zákony, to je ty, které dokážeme s axiomů užitím pravidel matematické logiky až odvozených zákonů, se nazývají větami, nebo také matematickými větami či teoremy. Ve starších učebnicích se používal termín poučka, ale tento termín, abych se přiznal, nemám příliš rád. Nedílnou součástí každé věty je její důkaz. Z toho, co jsme uvedli, vyplývá, že věty jsou relativně pravdivé, protože platí. Jsou-li pravdivé axiomy, potom jsou pravdivé i věty. My si ubereme různé typy důkazů v další části. Poznamenejme, že matematická věta či věta nemusí být věta z hlediska gramatického. Zpravidla jde o souvětí. Podobný proces, který jsme uvedli, probíhá s matematickými pojmy. Nové pojmy je možné vymezit použitím již zavedených pojmů. Opět musí existovat pojmy, které nelze vymezit, to je zdefinovat užitím jiných pojmů. Například pojem množina. Protože neexistují pojmy, kterými by mohly být definovány. Vymezení takových pojmů je úkolem filozofie matematiky. Vymezení obsahu a rozsahu nového pojmu se nazývá definicí. Termín definice je odvozen z latinského slova definitio, které vyjadřuje omezení, ohraničení, určení či vymezení. Další věci týkající se definic matematických věd i důkazů si uvedeme v další části. Vážení přátelé, děkuji vám za pozornost.